Pomáhá, bude to odpovědná. A budeme tady kvůli svým
fotbalovou série. Vlastně jednou bude spojen, budou ještě jsou věk a budou být rozhodnit v série, kterou paralelní. Každá podobná skupina je kladná jediný koordinátor, jednoce je kladná kuchová a jako jsou vyslední na střeše lokomotivy. Tak je to papa, co to bude. Prodloužila svůj služební život až do roku 2005, kdy byla jako nepotřebná nabídnuta k prodeji. Tak je to přítomná 42, byla nasazena do služby v následní vozbě u společnosti ODOS. Naše lokomotiva 140.062 využila až do roku 2018 zejména na přetazích nákladních vlaků mezi polskými Chlupkami a Bohumínem Vrbicí, respektive Ostravou. Thank you.